Já vím, mamky.
jedno z plavání nebo běhu. Myslím si, že častěji běháš, ale že radši plaveš. Jo. Tak. No, já moc jako neběhám, ale no, neběhám. Nesnáším běhání. Svém volném čase. Myslím si, že toho volného času taky moc nemáš, ale ve svém volném čase se hodně věnuješ na YouTube a trávíš čas se svojí rodinou. Ano, přes ten sam. Se synem hlavně. A večer pak pracuju hlavně. Chtěla bych i cvičit.
Doufám, že se díváš. Jsem to trefila. Pavla to nemá ráda, jsem rená. No jo, vlastně. To je jedno, já jí řeknu. Že jsme s Tejvaní Pavlem a se kouknem. Ale zrovna včera jsem s ním mluvila. A bavili jsme se, že spolu telefonujeme hodně často, že si myslíme, že máme pro telefonovajích minimálně 24 hodin. Hezký. To já nemám snad za celý svůj život. No. Takže my si voláme. Ne tak často. Když už si voláme, tak spolu mluvíme dlouho. Třeba hodinu. Takže tímto zdravím Pavlu. Jaký divný zvyk jsem měla jako dítě. Vzhledem tomu, že jsem o 6,5 let mladší než je moje sestra, tak je to hodně těžký, protože když mě bylo 6, a byla jsem vlastně malá dítě, tak mi se hřeplo 13. Takže řekni nám, jaký zvyk jsi měla. Já nevím. Nepadá mě žádný divný zvyk. Kousala jsi z nechty, nebo jsi stucala palec? Nechty jsem si asi kousala. Nebo jsi se dloubala v nose? To snad ne. Nechty asi jsem si kousala, no. Toho jsem se zbavovala hodně dlouho. Se nekoušu. Jseš dobrá. A jinak jako divný zvyk. Nevím. To vůbec takhle nevypovím. Já jsem třeba cucala rohy od poštáře. Jo, strkla si to do voka. Jo. Tak to byl asi můj divný zvyk. Ano, to je divný zvyk. To je opravdu divný zvyk. Vysněná práce. Jo, no to nevadí. Já si myslím, že tvoje vysněná práce je, kde si vyděláš hodně peněz. Ne, já si myslím, že jako taky jsi ráda takhle na volný noze, že ti vůbec by ti nevyvolala nějaká pokladna nebo něco takového, že to bys dělat nechtěla, takže si myslím, že jako to podnikání. Ale jako brigádně jsem dělala na pokladně a bavilo mě Marko. Božky, to byla zábava. Je to zábava? Mě to bavilo. Já jsem tam umírala vždycky. Jo, mě to bavilo. Ale je fakt pravda, že člověk jako zaměstnaný prostě dělá od do a to já prostě nechci. Tak se to můžeš uspůsobit. Jo. Tak dáme ještě poslední dvě. Tak losuj. Jaké bylo moje první auto? Tak schválně. Myslím si, že to byl zelený Matys. Ano, takový svítivě zelený. Jo. Užátko moje jsem ho nabourala. Fakt. Ve slaným. Tak to si nepamatuju. Slaný se mi stalo osudným. Jaký je můj oblíbený film? No. Že to byl jaký horor. Oblíbený film.
Myslím, že za obě dvě můžu říct, že jsme spolu vycházeli krásně, protože naše máma nás vedla k tomu, aby jsme se respektovali. Pomáhali jsme si, ale myslím si, že kdyby to bylo opačně, tak já jsem takový ten krásný, který by ti dělal na schvály. A takže si myslím, jako, že jsme spolu vycházeli krásně. Zajímavé, zajímavé. Jaký je mezi vámi věkový rozdíl? Že to je 6 let, 6,5. Co ségra studovala a co ráda dělá ve volném čase? Tak studovala jsem, maturitu mám na v oboru logistika a finance, ale momentálně studuju ještě vyšší odbornou školu management firm. Bude vzdělaná, bude mít titul. Věčný student. Času moc nemám, ale nejčastěji chodím cvičit ve volném čase. Jo, to je maniak. Tak, jestli ráda cestuješ? Samozřejmě, protože kdo v dnešní době rád necestuje, akorát, jak říkám, toho volného času moc nemám, takže to musím všechno nějak skloubit. A kam by ses chtěla podívat? Do Dominikánské republiky. Bylo mě to. Jsem ráda, že se ti daří a strašně ti fandím. Díky. Jinak má sestra hrozně příjemný hlas. Jakože na ASMR jako dělaný. Jo, děkuju, ale nedokážu už si představit, že bych to měla dělat, protože ta kreativita to jde mimo mě. Další otázka. Zajímalo by mě, jaký máš auto? Tak momentálně jsem si koupila nový auto a je to červený Leon FR. Tak, čím se oficiálně živíš? Takže já podnikám, jsem vlastně finanční poradce, ale nejsem žádný pojišťovák, tak jako je to braný. Na jednu stranu mě to strašně mrzí, že vlastně ta práce je špatně jako braná, že jsme jako špatný. A takže ta moje práce vlastně spočívá v tom, že mám vlastní klientelu napříč všema různýma kategoriema věkovejma a vlastně se těm lidem starám o to jejich finanční portfolio, aby zbytečně nepřepláceli na smlouvách. Taky s nima pracuji na tom, aby vlastně si naspořili peníze do budoucna, šetřím jim peníze na povinné ručení a tak, co si vlastně vzpomenete v oblasti toho finančnictví, tak to vlastně pro ty lidi dělám. Takže taková užitečná práce. Jo, baví mě to, je to super práce. Je to vlastně taková komunikace s lidma, což je občas náročný, ale baví mě to. Jo, to se mě netýká, já nemusím s nikým komunikovat. Ale je to užitečná práce. Mě se taky stará o mé finanční zdraví. Tak, jakou máš ráda barvu? Tak, jak můžete vidět, tak furt nosím černou. Myslím si, že i na to video předtím.